svým váženým kolegům, neurčitým téhle ještě chci poděkovat. Paní doktorce a panu doktorovým Beranovým, takže je to hezky, protože nejsou jenom ovce, ale jsou i berani, což je bezhodné. A ne nadarmo ten jedinej, on je ale hrozně slušný, ale nicméně já si myslím, že je to taky Beran, ten Jiří Beran, že? A je to opravdu mezinárodně uznávaný a respektovaný epidemiolog a vakcinolog. Takže, samozřejmě těch odborných otázek je spousta, názory můžou být a my jsme teďka tady na lékařské agoře a to je přesně to, co my mimo jiné chceme. Tady se 20 měsíců nediskutuje ani mezi námi děvčaty lékaři, jo? Což je prostě špatně. Když jsem viděl, a bylo mi chvilku líto a nemoc dlouho, předsedu České lékařské společnosti, pana profesora Štěpána Svačinu, předsedu anestezologické společnosti Vláďu Černého, známe se dlouhá léta, nebo další, tady je samý předseda a prezident, Martina Balíka. Jak jim to prostě nešlo z těch per, jak jim to, ale nicméně řekli to, že existuje pouze jediná cesta z pandemie, jo? A to je něco, za co prostě vytahují červenou kartu, že takhle nás tu medicínu nikdo neučil. Vždycky máme více možností. Není jedna jediná možnost, jo? Jedna jediná možnost je, když nás někdo míří zbraní, tak nemůžu utéct, to mě zastřelí ze zadu. Takže musím, a pokud mám, tak vystřelím já. Tak to prostě je. Moment. Tempus Medicor. To je časopis lékařské komory, který bohužel to je časopis s největším nákladem v této zemi, 52 tisíc. Možná 53, tam dokonce někteří, my to máme takzvaně zdarma, my to platíme z toho našeho výpalného, které musíme každého nejpozději 1. března zaplatit kámoře, abychom mohli tady vás léčit. Legálně léčit mě, jako bychom vás mohli léčit i bez toho výpalného. A je volně dostupný, můžete se stáhnout. Když si dáte stránky lékařské komory lkcr.cz, teď tam zrovna vyšlo, myslím, listopadové číslo a jsou tam všechna čísla i zpětně. Takže my se snažíme, a já jsem to vlastně říkal už 28. října při svát 103. výročí založení naší respubliky. Proto je ten tak velký útok na to, aby na těch dresech našich reprezentantů nebyla Česká republika. První zazmatkovali lední hokejisté, že je tam to Česko, to je totální nesmysl. Totální nesmysl lingvistický a tak dále. Jo. A ta respublika je strašně důležitá, protože my jsme Česká respublika. Věc veřejná, že? A abych to tomu řekl. Takže já jsem hluboce přesvědčen, pokud se nám podaří rozmluvit, a teď to řeknu velmi diplomaticky, naše vážené názorové oponenty, tak já vám garantuji, že do hodiny je po epidemii. A co bude v zahraničí, to je mi fakt jedno. Takže ještě jednou, vážení kolegy, děkuji vám a já si dovolím požádat dalšího kolegu. Je to velice zkušený kolega, pan doktor Kuchař, ten je taky tam od nás z Divokého východu. Dětmarovice, není to už v Polsce? Skoro. Jo. Když jsi s pejskem, tak je to za řekou. Olza. Spoza Olzy jest, takže Petr umí mluvit po našemu, že? Takže Petře, prosím. Díky, já se chci zeptat, já jsem teda Petr Kuchař, jsem už v důchodu internista, praktický lékař, bývalý vojenský lékař, jsem si svoje užil. No, ale už jsem v důchodu já, ale to neznamená, že nemůžu léčit lidi. Já léčím lidi i teď, protože lidi můžeme léčit i léky, které jsou volně prodejné v lékárně. Jo, a léčím i alternativně, jo, jako urinoterapie, sudžok a tak dále. To je jedno. Můžu léčit, i když mi bude 100 roku. Ale já se ještě chci zeptat paní doktorky, prosím vás, jak jste zjišťovali ty následky u těch očkovaných? Nějak jste to rozstředili nebo rozdělili na ty očkované vakcinami a těmi pseudovakcinami mRNA? Máte to tam nějak rozlišené?
My jsme u nás přímo jako na pracovišti očkovali pouze Pfizerem a potom, když k nám přicházeli, tak vlastně jsme nezažili nikoho jiného, než kdo byl očkovaný Pfizerem nebo AstraZeneca, snad možná jeden člověk, dva byli Moderna. No, díky. Já chci totiž tady říct, že musíme rozlišovat vakcíny a pseudovakcíny. Jo. Takže vakcíny jsou AstraZeneca, Johnson & Johnson a Sputnik. Jo. To jsou adenovirové vakcíny, kde je adenovirus, na jeho povrchu je spike protein. Jo. A ten spike protein, to je ta biologická zbraň prostě. No a pak jsou ty pseudovakcíny, ty mRNA vakcíny od Pfizeru a Moderny, a to je pěkné svinstvo, jo? To vám můžu říct. Protože tyhle ty pseudovakcíny, to nejsou žádné vakcíny, že jo? To je genomová terapie, která byla původně určena k léčbě rakoviny. Jo? A Pfizer firma, to jsou takoví podvodníci, že prostě oni zkoušejí tu mRNA vakcínu použít při léčbě třeba vírových onemocnění. Tak to zkoušeli před několika rokami proti chřipce a zkoušeli to na myších. Tak 95% myší jim chcíplo. Jo? Pak zkoušeli na lidoopech a u těch lidoopů se prokázala jakási nikotická nebo taková nějaká encefalopatie. To znamená poškození mozku. A oni si to troufnou teďkom pustit mezi lidi. Je to zločin, není to vyzkoušené, je to experimentální. Prostě oni neví, co to bude mít za následky, to neví. Jo, no, tak oni to ví, no, ale oni to nebudou říkat veřejně, že? No. A prostě chci říct, že Pfizer, to jsou pěkní podvodníci, ať mě zavřou, já jsem v důchodu, mi to je jedno. Prostě aspoň budu v klidu, v teple. Ale zima se blíží. Jsou pěkní podvodníci, protože teďkom nějak začátkem týdne se proláklo na Facebooku, že generální ředitel Pfizeru byl zatčený v FBI a samozřejmě on se vyplatí, on má miliardy, takže on prostě zaplatí miliardovou kauci a dostane se ven a bude zase dělat ty svinstva. Dělali, oni dostali vlastně Pfizer pokutu už nějakou miliardovou v dolarech, že samozřejmě za to, že jejich následkem, jakože dělali pokusy v Africe, chtěli vyzkoušet nějaké nové antibiotikum, a tak to vyzkoušeli na dětech v Africe a ono tam asi 14 dětí umřelo. Tak za to dostali pokuty, jo? Tak aby jsme věděli, s kým máme tu čest. A naše vláda tady podepíše prostě s Pfizerem tyhle ty, že jo, vakcíny, nákup a tak dále. Jo? Takže tohle to mě velice znepokojuje. Znepokojuje mě další záležitost, jak paní doktorka říkala, jeden z 10 lékařů je snad uvědomělý a těch 9 lékařů z 10 prostě jaksi se bojí, ano, ale já chci říct, že je polovina lékařů, že oni ani neví, co to jsou ty pseudovakcíny, ty mRNA, jo. Tam jako, jo, já jsem byl například před půl rokem na očním, na vyšetření, že, a tam mladá doktorka mě vyšetřovala, 27 roku, rok po promoci holka. Já říkám, paní doktorko, ne, abyste se nechala očkovat. A ona říká, já už jsem očkovaná. Já říkám, a čím pak? No, Pfizerem. Já říkám, jo, a víte, co to vůbec obsahuje? Ne, to nevím. Jo, tak oni slepě věří prostě těm svým šéfům, jo, doktoři prostě se nezajímají, oni nemají čas ani to sledovat. Já jsem v důchodu, já to mám čas sledovat, jo? Takže já to sleduju. No ale ti doktoři někteří to fakt neví. Oni fakt neví, čím očkujou a co to je. Dobré, takže to by možná mohlo stačit, já můžu povídat dlouho. Třeba Petře, klidně povídej, ale já bych ještě se chtěl, je tady paní doktorka Anna Urbanová, pojďte za náma, paní kolegyně. Je to hrozně mrzí, protože já jsem o Přešticích vždycky věděl, že tam mají českého Přešticího vepře. To jsem ti poslal. Já jsem strašně rád, že vás můžu, vážená kolegyně, pozdravit. Necháme to hodně pár roky. Takže Petře, domluv.
Já už ani nevím, co mám. To, dobré, jako řekl bych to, co řekl můj kamarád 87 lety, že při humoru zdar a covidu zmar, že jo. To jsem říkal na Letné, no. Ale jinak, jako, jak tu říká Vítě, vrtě, že jsem tam dětma Rovizu Karviné, tak já žiju 50 roků v Čechách, jo, takže... Ale krátký zobák je slyšet, že jo? Je tam. No, to jo, to jo. Občas tam jedu ještě na tu Moravu. No, ale víš co, Vítě, já už toho nechám. Já bych mohl tady kecat ještě jednou. To nevadí, my si tady sejdeme. Děkuji se váženému kolegovi panu doktorovi Petrovi Kuchařovi. My opravdu jsme se rozhodli, že toho lékařského Gandhiho dotáhneme do konce, takže těch nedělí tady bude ještě hodně, a takže budeš ještě dostaneš slovo. Ale já jsem skutečně nesmírně rád. Já nevím, kolik těch dětských lékařů je, to si chtěl říct dětských pediatrů, což byla ptákovina, že? Takže kolik těch pediatrů je, ale já znám pouze dvě statečné naše kolegyně a nesmírně, kdybych měl klobouk jako David Tesař, tak bych ho smekl. Já jsem si vzal prostě čepici, že na mě zakázala si vzít klobouk, že v tom vypadám. Ale je to ten starý Stetson, jo? Takže jestli znáte Karavana mraku, tak to je přesně ono od Karla Kryla. Takže žena mi to zakázala, jsem si vzal tuhle čepici, tohle to je určitý samurajský znak, ani nechytej vědět jaký, jo? Protože to by, bylo by to vyhrožování někomu. Sice oprávněné, ale protože japonská kultura je od nás tisíce kilometrů vzdálená, já mezi námi vítám jednu ze dvou statečných dětských lékařek této země, paní doktorku Anu Urbanovi. Já jsem chtěl říct Urbancovi, protože já mám velmi dobré kamarády a kolegy Urbancovi v Ostravě, tak se omlouvám. Takže paní doktorko, já si myslím, že to je přesně ono, že se chováte přesně tak, jak bychom se my, a teď to řeknu spíš na sebe, staří a zkušení lékaři, ale samozřejmě to jste i vy, takže já jsem starý a vy jste zkušený, ale oba jsme staří a zkušení. Děláme tu medicínu určitě nějakých 40 let a jedna z věcí, kdy já to často i používám při rozhovoru s občany, když už opravdu jako jde tenké do tlustého, nebo opačně tlusté do tenkého, tak jim si říkám, víte, já už jsem docela starý a zkušený doktor, vždy jsem se choval odborně a mravně, a i v čase, který tady v tom Sezavém údolí mám ještě vyměřený, tak nehodlám na tom nic zásadního měnit, což celkem většinou zabere, a dokonce díky tomu i jedna fašistická lidová hlídka mě nezmlátila. No, ale já jsem radši pak utíkal, protože fakt jich bylo hodně. Takže ti dětští lékaři jsou strašně důležití. A samozřejmě je důležité dát najevo všem covidistům a vakcionářům a všem koronahysterikům náš zásadní odpor. A paní doktorka byla první a tady ten zpěvák si dovolil na ní podat podnět České lékařské komoře. Minimálně jim pod ní zamotal šišku, protože oni vůbec neví, na co to mají nasadit, ale my je v tom necháme okoupat. Paní doktorko, srdečně vás vítám a budu rád, když nám cokoliv vřelého přeštického řeknete. Šunku mám rád. Dobré odpoledne všem, já jsem ráda, že se tu sešlo aspoň takovéhle množství lidí. Dobře, doufám, že to nespolknu. Jsem ráda za každou duši, která se tady objeví, a doufám, že časem nás bude víc. Celou covidovou dobu sleduju od samého začátku a jakmile se mi podařilo se v tom zorientovat, tak trpím jako kůň. Věřte mi, trpím šíleně. Prošla jsem obdobími depresí, kdy jsem se z toho musela dostávat pomocí přírodních způsobů léčby, protože jinak to nelze. A sama za sebe říkám všem, kteří chtějí obstát v téhle covidové době, dělejte všechno pro to, abyste si zachovali klidnou mysl, pohodu, abyste kolem sebe měli lidi pozitivně naladěný, nebo aby se o to všichni snažili, abyste měli vyrovnané vztahy v rodině a abyste drželi pohromadě. Myslím si, že ještě není všem dům konec, že ještě si užijeme asi docela prvé chvilky. Já teda jsem optimista, takže já si myslím, že
jednou i to sluníčko zasvítí a že covidu bude konec, protože jsem přesvědčená, že když se lidi spojí, tak tuhle tu mizerii překonáme. Ale musíme se pospojovat. Já co by pediatr, budu mluvit teda za svoji profesi. Byla jsem proti očkování obecně, proti očkování na covid, protože když jsem si nahledala, co všechno vakcíny obsahují, jaký efekt mají jednotlivé složky vakcín, co dělá spike protein, když mi došlo, že SARS-CoV-2 je teda uměle vyrobená záležitost, která je pravděpodobně biologická zbraň, tak vakcíny messenger RNA, když pominu ty vektorové vakcíny, jsou vlastně obdobou SARS-CoV-2, protože provokují v organismu tvorbu spike proteinu a ani odborníci nevědí, jak dlouho ten spike protein bude naše mitochondriální DNA chrlit podle programu, který tam sunula messenger RNA. Neví se, kolik těch spike proteinů bude. Jenom tak pro zasmání, v plzeňském tisku jsem četla reportáž nebo prostě článek, kde někdo psal, že těch spike proteinů zase není tak moc. Tak jsem hledala autora, abych se ho zeptala, jak ty spike proteiny počítá a kolik jich napočítá. Autor tam teda nebyl, já bych si s ním docela ráda popovídala. Takže nevíme, jak dlouho budeme spike proteiny vytvářet. Další věc jsou nanočástice, které jsou vlastně ochranné částice kolem messenger RNA a součástí těch nanočástic je i oxid grafenu, který vlastně Pfizer ani nepřiznal ve své vakcíně, což je další podraz. A FDA to klidně vzala, EMA to přebírá automaticky, ani se po ničem nepídí, ale když se člověk podívá na vztahy lidí, kteří se pohybují v tom obrovském covidovém biznisu a pospojuje si to, tak zjistí, že vlastně tady jde o nám nepředstavitelné prachy a my jsme vlastně figurky na šachovnici, které jim k tomu mají dopomoct. Takže když jsem si rozklíčovala jednotlivé složky vakcín, uvědomila jsem si, co to všecko může udělat. Jestliže se to dalo starým lidem, kteří už mají řadu patologií, řadu nemocí, v podstatě se dá říct, že v těle mají permanentní zánět, což by se dalo různými metodami ověřit, tak jsem si uvědomila, že pravděpodobně to má být likvidace lidí, kteří už jsou v podstatě k ničemu, protože důchody, zdravotní péče čerpají, takže jsou nároční pro každý stát. Je to tvrdé říct, ale já jsem o tom přesvědčená. Každý stát, který v takovéhle pandemii má fungovat, tak především chrání složky, které jsou v tom státě nejdůležitější. A my jsme se jako první vrhli na seniory. Seniory jsme odizolovali, zavřeli. Když si představím, že bych sama jako senior byla zavřena v nějakém seniorském domě, bez příbuzných, bez kontaktu, bez nějaký dobrý duše, která by se mnou promluvila, tak bych se z toho asi zbláznila. Takže dokážu si živě představit, jak těm seniorům bylo. A my si ani nedokážeme představit, ani to nedokážeme kvantifikovat, co s námi udělá stres. Ten stres je šílená věc, že to snižuje imunitu, to víme obecně všichni, ale změřit to nedokážeme. Já se strašně omlouvám, je to sice náročné, stojí to dost peněz, ale v rámci buněčné imunity zcela jednoznačně vidíme, jakým způsobem, když se udělá ten stres přechází z té duše na tu fyzis. A dokonce jsou dneska nespochybnitelné důkazy na materiální úrovni, že se mění genom. Jo? To nechci dál zacházet, ale nicméně samozřejmě souhlasím s váma, že větší v rámci té obecné medicíny ty možnosti nejsou. Ale nicméně pokud se tady někdo odvolává a zneužívá vědu, tak zapomíná na to, že ten oceán poznání světový je obrovsky široký a že tam jsou různé názory, nejsou tam jenom hoaxy a dezinformace. Takže strach byl veliký pomocník celé covidové agendy a všichni, kdo tomu podléháme, vlastně napomáháme své vlastní likvidaci. Když se pokračovalo ve vakcinaci na další a další složky obyvatelstva a došlo i na děti, tak jsem prohlásila veřejně tím, že jsem si vyvěsila ceduly na webové stránky a na dveře, že v žádném případě nehodlám očkovat děti experimentální vakcínou s možnými dlouhodobými nežádoucími následky, včetně možné poruchy plodnosti.
vyvolalo to obrovskou smršť. Musím říct, že jsem dostala tedy dva hodně sprosté maily, ty nebudu ventilovat, ale jinak byly desítky, stovky mailů podpůrných, tak milých až dojemných, že jsem si říkala, i kdybych chtěla, tak s tím přestat nemůžu, s tou svojí aktivitou. Od kolegů jsem se dočkala, od mnohých kolegů, spíše výtky a samozřejmě si toho všiml i pan ministr, že? Protože mu to údajně lidi se stěžovali. To poslouchá. Zamávejme mu. Ahoj! Takže požádal lékařskou komoru, aby si posvítila. Já jsem Zenko Písku na poli medicíny, obyčejný praktik z Horní Dolní. Nicméně, když si toho všiml pan ministr, tak asi nějaký význam mám. Takže napsal lékařské komoře, že by se na mě měla došlápnout, protože šířím hoaxy tím, že prohlašuju, že vakcína je experimentální. Tohle to pan ministr prohlásil v pořadu paní Jilkové, máte slovo, v tom posledním pořadu, kam jsem byla pozvaná a kam jsem odmítla jít, protože mi to připadá dehonestující, bulvární a prostě nedůstojné vůbec jako nějaké odborné diskuze. V jednom z předchozích pořadů byl profesor Primula, který prohlásil, že u těch mladých, když prodělají zánět srdečního svalu, že to je pětidenní záležitost a jsme zase někde jinde. Divím se, že se žádný kardiolog neozval, protože tohle je něco neskutečného. A když tam profesor Flegre, jestli ještě má cenu se o něm zmiňovat, prohlásil, že se domnívá, že těm mladým ta vakcína prospěje. Takže tam už není vůbec co k tomu dodat. Další byl pan primář Straka ze Sokolova. Mimochodem, prakticky s většinou těch lidí se znám, nebo jsme se nějakým způsobem potkali, takže pan primář Straka litoval. Internista ze Sokolova, který u mě měl svoje děti a je rád, že už ty děti u mě nemá, protože jsem do nich spala homeopatika. To byl opravdu obrovský prohřešek. Ale kdo chce kam? On má rád vepřový řízek. Já Martina znám, on má rád vepřový řízek a pivo. No, tak má smůlu. Takže zkrátka mě bude řešit lékařská komora, ale tam jsou takový, nebo respektive vytýkají mi to, co si obhájím levou zadní, i když se mi právnické firmy nabídly, že mě budou automaticky zastupovat, kdybych měla problém. Ale ono to zatím vyšumělo, asi se s tím nechce nikdo moc párat, takže v klidu pracuju. Ale co jsem chtěla říct, u těch dětí, když jsem... Já se strašně omlouvám, paní kolegy, ale ne, nezrychlujte, naopak, zpomalte. Babička říkala, spěchej pomalu. Ne, ten ISIS, to je ten informační systém, co tady ten Laďa Dušku vymyslel. A je to v podstatě zárodek sledovacího systému, minimálně pro covida. Nechci to dál rozvíjet. A vy teďka máte nějaký problém, přestože jste kompetentní dětský lékař, jeho zahřejím, jste kompetentní, jste mě úplně odboural, ale je to skvělý. Co chci říct? Já chci navysvět, to by naše kolegy i naše pacienty mělo zajímat. Vy nemáte, platíte řádně daně, platíte výpalné kámoře, dodržujete všechny regule profese a přesto vám někdo znemožňuje řádně vykonávat vaši profesi tím, že nemůžete vstoupit do systému, do kterého máte mít řádný přístup. Tak k téhle poznámce, poslední informace je, já tam řadu pacientů, kteří mají kontraindikaci, podle mě, jasnou kontraindikaci k očkování. Takže já každému ráda napíšu, že má kontraindikaci, ale a tím pádem by mohli mít tito jedinci zdarma testy, protože jinak si je musí platit. Jenomže, aby mohli mít zdarma testy, tak to musí ta odběrná místa vědět a ty se to dozví jedině, když já vstoupím do systému elektronicky. A já jako antivaxér nemůžu do toho systému vstoupit elektronicky. Takže nemůžu napsat svým pacientům kontraindikaci, respektive můžu, ale k ničemu jim to nebude, že? Takže takhle se snaží donutit jako další prostředek k tomu, aby donutili lidi se nechat očkovat. Ještě k těm kontraindikacím, nebo respektive k těm dětem. Statisticky, viděla jsem se po statistikách, takže od zdroje mám, že ze všech
pozitivních lidí, PCR pozitivních lidí v ČR, to je období do června, teď jsem si nové informace nescháněla, byla 1/10 pozitivních dětí. Pozitivní, to znamená ne nemocní. A u nás se nerozlišuje, respektive si myslím, že statistika to má, protože my to zaškrtáváme do žádanek, příznaky nebo bez příznaků, ale prostě to o tom neinformují. A z té 1/10 pouze 200 dětí bylo na jipkách. Když si vezmete, že v průběhu chřipkových epidemií je těch dětí na jipkách daleko víc a nikde se o tom nemluví, jsou zákazy třeba možnosti návštěv v nemocnicích, ale nic dramatického se neděje. Tak a z těch 200 dětí, zhruba 6 dětí umřelo na covid, ale z toho 5 dětí mělo nějakou jinou závažnou komorbiditu. A celkově asi 2000 dětí uvádí, že bylo vážněji nemocné. Ale za vážnou nemoc se považuje i zánět průdušek. Já ze své docela početné klientely jsem měla 2 děti, kdybych řekla vážně nemocné, 2 děti měly zánět průdušek a za celou tu dobu jenom jedno dítě dostalo antibiotika. Takže mluvit o tom, že děti je nutné naočkovat, je úplný nesmysl. Proto taky kvůli tomu za to bojuju. Ovšem bohužel myslela jsem si, že maminky budou uvědomělejší a za prázdniny, já jsem, jak neočkuju, tak když jsem nastoupila do práce a chodili mi děti, u každého si dokumentuju, jestli je očkovaný nebo jestli je rodina očkovaná, protože to znamená i další souvislosti. Já můžu očekávat nějaké jiné nemoci u nich, nebo můžu očekávat, to si myslím, že taky existuje. V Americe o tom píšou jako o sharingu, kdy očkovaní ovlivňují svoje okolí. Jestli vědecky to ještě není dokázáno, ale musíme s tím pracovat jako s hypotézou a buď to vyvrátit, nebo to potvrdit. Ale určitě jsou případy lidí, kteří po kontaktu s očkovanými měli krvácivé projevy, ať už v podobě modřin, v podobě krvácení. Mám čerstvou informaci, děti ve škole, učitelka naočkovaná, takže mělo jich více dětí, což se nikdy nestalo, krvácení z nosu. Některé z toho vůbec nemohly zastavit to krvácení. Takže takovéhle příhody je třeba dokumentovat a pokud jde o nemocnost dětí po očkování na covid, tak já si myslím, ty děti mají nesrovnatelně lepší imunitu než dospělí nebo staří seniori, takže oni toho dost vydrží. Ale ono to nebude žádná sranda a v horizontu měsíců a let i z toho, co mi tedy kolegové volali, se děsí toho, že budou se množit leukémie nebo jiné onkologické onemocnění, autoimunity, neurologická onemocnění. Takže v pediatrii se toho dočkáme v nějakém časovém horizontu, zatímco ty seniori odchází už docela teď. Ale bohužel se nikde neuvádí, že... No, vy ještě nejste senior, pane doktore. No ale to není senior, to máte ještě čas. Takže seniori odchází už teď. Bohužel se ve statistikách vůbec nebo v příčinách úmrtí i u těch seniorů po očkování uvádí, že umřeli na covid. Takže ty statistiky se tak zkreslují, když se ptám kolegů, kteří mi to jenom řeknou, samozřejmě to nikde nebude zdokumentováno, že jim vezou rychlíci někoho, nějakého seniora. Jedete po očkování, že no jo, dneska už jste tu 10., 20. na gynekologii, krvácení žen, potrácení. Tohle to se množí a nikdo to nehlásí. Tak to mnozí kolegové to hlásí, ale prostě se to tak nějak vyšetřuje. Je to stejný, jak byl ten krásný vtip, jaký je rozdíl mezi socialistickým a kapitalistickým peklem, tak já to nebudu říkat celý, řeknu tu pointu. No to víte, no, tak jednou nejsou prkna, po druhý nejde válec, takže vy, kteří jste minimálně presenioři jako já, tak si ten vtip jistě vzpomenete. Ale paní doktorka má pravdu, ono, teď o tom hovořil náš vážený kolega Vladimír Čížek, internista, já nevím, jestli je Vláďa z Frýdku nebo z Místku, ale takže on je z Frýdku Místku. A ono tam krásně hovořil v tom videu, to je velice, velice, velice rozumný a rozvážný kolega, on je internista, já jsem chirurg, či to je v podstatě jak voda a oheň. A ten Vladimír tam jasně řekl tu podstatnou věc, ono se to dá vyplnit, já jsem to párkrát vyplňoval, ale pak jsem jako vsteky rozmlátil málem počítač, že když to jde dobře, tak to trvá 15 minut. Já toho pacoša musím u toho mít, protože se občas musím na nějaké dotazy zeptat. A navíc, pokud máte svou ordinaci,
Jakože já nemám, ale chápu ty kolegy, když ty lidi přijou k praktikům nebo k nějakým ambulantním specialistům, tak ono, to děláte prostě za párek a za sodovku, to neděláte vůbec za ní, za to není nijak hodnoceno. A to jsou všechno momenty, jo? To jsou všechno momenty. No a na druhé straně, když teďka vidím tu korona hysterii organizátorů zdravotnictví v Moravskoslezském kraji, kteří teda bohužel, kdyby si přečetli Petra Bezruče, tak by tak neblbli, tak jako já, kdybych byl ředitelem kterékoliv veřejnoprávní nemocnice, tak já ji mám prostě do druhého týdne ji mám celou covidovou, protože ten koeficient je 2,6 až 3,8. Jo, to znamená, když jakmile někoho olejblujete, jo, hráli jsme, máš babu, máš covida, jo, jsi pozitivně testovat, nic jiného, jenom toho pacienta olejblujete, to je jedno úplně, jakou má diagnózu, tak už je to covidový pacient a máte za to prostě úplně jiný love, jo? Ale takže já hned budu ještě na to dokončíte. Čili hlásit se to hlásí, ale teď je otázka, že by se to mohlo hlásit více. A je to jenom na vás, na pacientech, abyste trvali, protože to neznamená, když se nahlásí, že to tak musí být. Je to v podstatě podnět k prošetření. A ty věci nejsou tak jednoduché, není to tak černobílý. I věci, které se zdají jasné, když se prošetří, nemusí to být. Jo? Může tam být souběh, nemusí to být kauzalita a tak dále. Ale nicméně těch průšvihů, tady těchto postvakcinačních začíná být tolik, že to už rozhodně není náhoda a opravdu bych v této chvíli bych nechtěl být v kůži našich vakcinátorů. Protože až to praskne, celá ta COVID gate, tak opravdu to bude fičák. Tak já navážu jednou úsměvnou historkou, teď jsem jela metrem, když jsem jela sem bez roušky, sedla jsem si k pánovi, seniorovi, který měl respirátor na ústech, když mě spatřil, zvedl se a odsedl si. Takže jsem byla ráda, jestli byl po třetí dávce, tak by mě nemohl nakazit. Všechno z mě něčemu dobrý. Z praxe. Po třetí dávce čeho? No, už jsou úplně makčas. Vypadal synale, tak asi covidový někce. Mimo ní, ty vago. Sleduju případy i ve škole, u nás máme velkou základní školu, všichni až na tři učitelé jsou očkovaní a samozřejmě zjišťuju si, jestli roznáší covid učitelé nebo někdo jiný. Takže většina případů byla pozitivní díky tomu, že paní učitelky, které se zřejmě už teď chystají na třetí dávku, byly pozitivní nebo přišly pozitivní a doplatili na to neočkovaní žáci, kteří tedy musí zůstat doma v karanténě, protože jsou nebezpeční a nemají nárok na distanční výuku, protože se měli nechat naočkovat. Takže tohle je další věc. Ještě k případům, které já mám ve své praxi. Jak jsem říkala, mladiství jsou docela odolní, takže na ty si asi ta injekce, ta jim asi zabere v tom negativním smyslu slova později. Já jsem se setkala zatím s jedním případem mladé dívky, která byla absolutně zdravá. Zajímavé je to, že lidi mi třeba volají v sobotu, v neděli a potřebují se poradit, že mají rýmečku, co mají dělat. Ale když šlo o očkování na covid, tak o prázdninách, každý se to snažil stihnout o prázdninách, aby už do školy byly v řízení, takže to se neporadil nikdo, to jim stačilo, kdekoliv v centru, kde o nich nevěděl nikdo nic, takže je píchli a v pořádku. Takže k té jedné dívčině, po první dávce Pfizeru měla bolesti svalů kloubů, lehčího rázu, dostala druhou dávku, po té druhé dávce týden vysoké horečky, šílené bolesti svalů kloubů, horší než při chřipce. Když se mi ozvali, nabrala jsem jim laboratoř, vysoké zánětlivé parametry, takže jsem je poslala na kliniku. Druhý den si tam volám a paní kolegyně mi říká, ale to v žádném případě nesouvisí s očkováním. Já chodím očkovat do očkovacího centra. Tak jsem si říkala, jako jak to asi souvisí, že? Že ona očkuje a dítě to nemůže mít po vakcíně. No a teď to vypadá tak, že slečna se chystá do Prahy na specializované vyšetření pro podezření na autoimunní zánět pohybového aparátu. A do prčic. Ale s očkováním to samozřejmě souviset nebude, přesto jsem to nahlásila. A tak bych vás prosila všechny na stránkách SÚKLu, na stránkách SÚKLu, UZISu, SÚKLu, jo.
Na stránkách SÚKLu je i kolonka pro lajky, takže všichni, kdo se setkáte třeba jenom vzdáleně, soused, příbuzný, s vedlejšími účinky po vakcínách nebo s úmrtím po vakcínách, prosím vás, hlašte to. Hlásí se zhruba 1-2% skutečných případů a tak se to zametá pod koberec a pořád se tvrdí, že vakcíny jsou bezpečné. Přitom má ale 100 stránek nebo kolik? A já bych jenom chtěl vás ještě poradit. Víte, tady vůbec nejde, vůbec jenom o jednu módní nemoc, která má v celé historii křesťanstva naprosto nejlepší, ale i nekřesťanstva, naprosto nejlepší PR celosvětový. Tady se týká samozřejmě, se to týká i dalších vakcín a týká se to i dalších léků, protože my často dáváme velice účinné léky a ta dávka kurabilní, to znamená léčebná, se často liší jen velmi lehce od dávky toxické. Takže tyhle věci jsou strašně důležité. Směrem k nám lékařům to apeluji opakovaně, bohužel je obrovská podhodnocenost hlášení nežádoucích účinků. Já sám, když jsem byl prostě ještě mladý, nadějný, talentovaný chirurg, tak jsem byl opakovaně jaksi šéfem, říká, hele, my jsme tolik hlášení, ty jsi tady 2 roky a tolik hlášení ještě nikdy neodešlo. No a já říkám, je nějaký problém, pane primáři? No, hele, mě už to nebaví, ten ředitel mě furt opruzuje. Nechtěl bys třeba aspoň měsíc počkat a pak jim tam se nasázej, jo? Takže, a to prosím vás, to se psalo rok 1988. Takže ta situace je takto, ale nicméně, takže netýká se to jenom vakcín, týká se to všech léků. Ta zpětná vazba, ta je strašně důležitá i pro nás, abychom viděli, jak vlastně léčíme a jak vlastně vy pacienti na to reagujete a my jsme to mohli uplatnit. Takže hlásit se to dá. Ten SÚKL, to je v podstatě dneska jenom taková nešťastná servisní organizace. Už jsem se to snažil některým pracovníkům říct, že jako nemusí všecko přebírat jenom administrativně z té EMI, jo, té European Medical Agency. My prostě jsme stále svobodná česká respublika a my si prostě budeme naše lidi léčit a chránit, jak my uznáme za vhodné. Takže to je naprosto zásadní věc, ale nicméně ten problém s těmi nežádoucími účinky, podívejte se, koronaviry jsou tady s náma stejně dlouho jako ortomixoviry. Ortomixoviry to jsou původci chřipky, jo. Jsou tady stejně známy jako další RNA a DNA viry. Já nechci dělat, to je věc spíš pro nás lékaře. My v této chvíli máme kolonizovat, jo? Oni říkají, že vás to infikuje, ale my jsme pouze kolonizování. Nás může v této chvíli nějakých 38-39 různých koronavirů a z toho jenom 7 může způsobit závažné patologie, čili de facto do sklonku roku 2019 to bylo 6, byl to SARS, MERS a plus další 4, které jsou tady dlouhodobě u nás. Jsou to 4, mají označení, asi největší z nich Parchandy OC43, ale to jsou ty koronaviry, které nám tady řádily a zabíjeli nám prostě zejména staré lidi na konci každé chřipkové epidemie na sklonku února a března. My tady máme dlouhá léta, desetiletí a díky naší bohužel nezesnulé kolegyni Martině Havlíčkové fantasticky zavedenou surveillance, čili sledování, světově uznávanou Národní referenční laboratoř pro chřipku a nechřipková onemocnění. A my jsme to přesně věděli. My tady máme každý rok a potvrdí vám to každý prostě svědomitý epidemiolog, který aspoň si otevře ten jejich časopis nebo nějakou učebnici. A nebo se podívá, jak pracuje ten Raškův ústav, to znamená ten státní zdravotnický ústav tam na Vinohradech. Tak my tam máme, každý rok nám umíralo 1500-1800 v letech kolem té, jak tady bylo to, jak tady vítalo to prase, a to nebylo přeštické, to přiletilo někdo do Vinu, ta prasečí chřipka. Tak nám umíralo 2100-2200 lidí. Ještě prosím vás v roce 2019, jo? Od té doby se už to nějak nesleduje a ty čísla jsou samozřejmě, akorát to Laďa Dušek odmítá, někde to ztratil nebo tam jak šel na tu tiskovku. Tak my jsme tady měli hlášených
Jo, to je ta diagnoza, to je, ta je 11, jo. Čili nahlášených, a pak je samozřejmě spousta nehlášených, je to pod jinou diagnozou. Chřípek 996 tisíc lidí za chřípkovou sezonu 1920 bylo nahlášených. Milion lidí, nikdo nezavíral školy, nikdo nezavíral průmysl, nikdo nezavíral hospody, služby, kadeřníka, já nevím, co si vymyslíte, jo. Nikdo neničil lidem životy. Jo, milion lidí bylo nemocných, nikoli jenom pozitivně testovaných. A, tak co, no, no tak já žízím. Ne, poslouchejte, a teď je to, tam je ten problém, jo. Máme velice dobře postavené zákony z hlediska ochrany zdraví lidů. Ten zákon o veřejném zdraví, to je myslím někdy z toho roku 2012, tak ten naprosto přesně říká, co se má dělat, kdy se vyhlašuje epidemie. Poslední epidemie na území tohoto státu byla vyhlášena v lednu a v únoru a pak byla samozřejmě zase zrušena ve třech krajích ze 14. Byly to epidemie chřipky. No, tak se zavřeli, co? Tak byl chvilku zákaz návštěva a prostě jelo se dál, jo. Od té doby oficiálně podle zákonu této země nebyla spatřena, a tudíž nebyly prováděny protiepidemické opatření, když si říkáte, že jsem spadl z jahory a boukl se do hlavičky, ale oficiálně podle, a máme to přesně udělané, nebyla vyhlášena epidemie žádné infekční nemoci. Epidemie je to, víte, že jo, epidemie je, když je 1600 nemocných na 100 000 obyvatel za týden. A to tu nikdy nebylo při tomhle tom covidu. A. Takže doufám, že nás Pavla Srdčinová slyší. A Vojtěch taky, blbeček. No, víte co? Děláme si výlet k ním. Ale to je přesně ono, jo? Navíc my tady, je to zajímavé, já si myslím, že tohle to podcenili, možná, že po dnešku zítra tu Národní referenční laboratoř zavřou, protože my tady máme přesný, a je to opravdu tak, jak na vědecké bázi, skutečně vědecké bázi, na zásadě máme přesně charakterizovanou, i když těch vzorků chodí méně, a máme přesný vzorek, s tím se dá počítat na celou populaci, jaké máme na území této země a na území mezi naším lidem, jaké respirační viry, ale i další, se tady nachází. Je to volně přístupné na stránkách Státního zdravotního ústavu. To, že to nečtou naši pacienti, politici, prestiži a tak dále, to mi tak nevadí. Horší je, že to nečtou ani moji vážení kolegové lékaři. Takže tam byste viděli, jak ta situace vlastně ve skutečnosti je. Jo, paní doktorka se šla fotit? Dobrá. Nic, já využiju příležitosti, že mezi nás už zavítal první reprezentant, ať jsem genderově teda korektní, první reprezentantka paní magistra stavu lékárnického, paní magistra, teď to doufám nepopletu, Penelope Cimprichová.